Kde je babička, Verunko? Kde je babička? Běž za babičkou, kde je babička? Verunko, Verunko, Veruničko. Verunko, Verunko, Verunko. Kde je Verunka? Není. Není Verunka, není. Baba. Honem, ujeď za dědou. Ujeď, honem. Kde je děda? Děda. Kde je děda, Verunko? Jo. Pojď se podívat, kde je děda? Ty jsi, prosím, mamka tě tam má. Mamka tam tě bude mít na kameře.